Dobrý deň, moje meno je Robo, som zakladateľom športovej organizácie Rioso a rád by som privítal zostavu sprava Jirka, tréner Jirka, tréner Ivan, je to šéf-tréner Riosa a Edy, ktorý je manažer u nás v Rioso. Dobrý deň. Jedná sa o to, aby sme vám priblížili náš kemp futbalový v Itálii. Všetci my štyria sme absolvovali kemp v Itálii a radi by sme vám povedali k tomu nejaké doplňujúce informácie. Okrem toho nájdete informácie na www.rioso.cz v sekcii Kempy a Italia Camp. Radi by sme vám povedali k programu a celkovo ako ten fotbalový kemp v Itálii funguje. Čo sa týka dopravy, máme dve varianty. Prvá varianta je autobusová doprava a druhá varianta je letecký. Prvý rok, čo sme sa zúčastnili v Itálii, sme išli autobusom, tam aj spátky. Teraz naposledy, čo sme boli v Itálii, tak tam cestu sme dali letecký a spátky sme šli autobusom. Zistili sme, že letecky tam je lepšie z toho dôvodu, že človek potom není taký rozbitý z cesty a vlastne prakticky hneď môžeme naskočiť do prvého tréningu ešte v ten deň. Cestu naspäť sme išli autobusom z toho dôvodu, že lietadlo vlastne odlietalo ráno v nejakých okolo 6 hodiny rannej a bolo dosť problematické sa dostaviť vlastne na to letisko v noci, pretože to je približne hodina a pol cesty z Liňana. Takže to je čo sa týka dopravy. Ďalej by som nechal trénerom, chlapcom, čo týka nejakého športového programu. Tak ještě jednou dobrý den. Co se týká samotného kempu v Itálii, jsou to 2 roky, nebo 2 roky už máme za sebou, kde jsme ten kemp zorganizovali. Ten kemp se dělá v Bella Italia v Liňanu, takže sever nebo severovýchod Itálie. Je to areál, který je přizpůsoben nejenom pro fotbalisty, ale pro různý sportovní týmy, takže vlastně potká se tam hodně mladých lidí, různých sportovců a je to areál, kde jsou plavecké bazény, volejbalové hřiště, házenkářské hřiště, fotbalové hřiště, haly, posilovna a tak dále. Takže kromě fotbalu je to velice, jako ten areál nám nabízí takový sportovní vyžití i mimo ty samotné fotbalové tréninky. Ten den vlastně vypadá tak, že ráno je budíček podle toho, kdy začíná první fotbalový trénink, takže jdeme na snídaní, pak mají kluci nějaký čas na pokoji, záleží v kolik začíná trénink. Půl hodiny před začátkem tréninku si dáme sraz na recepci, ze který potom společně odcházíme na fotbalové hřiště, kde začne dopolední fotbalový trénink, který trvá 90 minut. Ta náplň tréninku je různá, to se vždycky s trenérama domluvíme, máme to předem připravený. Buď mladší a starší skupinka trénuje spolu, anebo odděleně, vždycky dle toho, co se nám hodí, co je nejlepší pro kluky. Takže není potřeba se obávat toho, že by nějaký mladší nebo třeba výkonnostně slabší kluk si tam nezahrál. To nehrozí, protože vždycky se umíme přizpůsobit a vytvořit skupinky tak, aby pro každého ten trénink byl přínosem. Po prvním tréninku pak odcházíme na pokoj a kluci mají volno pro sebe, nějaká osobní hygiena, relax a pak se jde na oběd. Po obědě potom zase záleží, kdy je odpolední druhý trénink, v jakou hodinu a ten volný čas doplňujeme buď akvaparkem, posilovnou, jak jsem zmiňoval, využíváme ta různá sportoviště, co nám ten areál nabízí, anebo jdeme k moři, který je 500 metrů od samotného toho sportovního areálu. Takže odpoledne potom druhý trénink 90-minutový, který je většinou spíš herní, trošku jednodušší než ten dopolední. A
po druhém tréninku vlastne zase nejaký prostor na tú osobní hygienu a samotná večeře, po který mají kluci volný program. V podstate na ten náš kemp chodí děti už od 9 let. Nejmladšího jsme měli asi 8, bylo mu ještě 8 dokonce, takže i mladší, ale potom i starší kluci, cca 15 let, který prostě potom ty večery tráví většinou spolu nebo se seznamují právě s těma sportovcema, který jsou tam v tom areálu. Jak jsem zmiňoval na začátku, tak chodí tam nejenom fotbalisti, ale volejbalisti, plavci a různý sportovní týmy, takže ty kluci se tam můžou socializovat. Nejenom italský týmy tam chodí, ale z celé Evropy, takže potrénujou jazyk, angličtinu, italštinu, kdo co umí. Takže je to přínosem i z toho pohledu, můžou si tam najít nový kamarády a tak dále. Takže takhle nějak vypadá ten náš den. A předal bych teďkom slovo tady Edimu, který je takovej náš manažer, organizátor, umí italsky, takže on má na starosti nějaké organizační věci a s tím kempem souvisí nejenom ta sportovní část, ale i něco, co je zatím, takže něco málo by Edi k tomu mohl říct. Takže tak, jak Ivan už vlastne vyhodnotil tu asi zhruba ten taký standardný denný rutinný program, tak okrem toho vlastne sa nám určite sme boli veľmi rádi, že toho roku sa to tak zišlo, že boli tam aj iné fakt top európske kluby tam mali zo svojich škôl a svojich klubov ako deti na tréning, tak vlastne tiež na kempo a podarilo sa mi vlastne vykomunikovať dva zápasy, jednak či za AC Milanom, za AC Torínom, čo je veľmi veľký prínos, verím tomu pre deti a veľmi motivačne to pôsobilo, čo som sám osobne videl. S Realom Madrid bohužiaľ kvôli nejakým interným predpisom to nebolo možné, ale veríme, že aj budúci rok tam budú nejaké kluby a určite samozrejme zase dohodneme aj nejaké priateľské zápasy, čo je veľmi dobre na tých kempoch, že deti to môžu absolvovať. Taktiež vlastne okrem takéhoto bežného tiež programu, tak stále s Robertom aj ten prvý rok, aj druhý rok sme urobili ešte ten záverečný deň, že ideme do toho Bibione, do známeho letoviska, kde vlastne deti majú vlastne celý deň voľný program na pláži, plus ešte sa tam športuje, kto čo chce, kto už chce len relaxovať, tak relaxuje. Takže areál je viac športový, umiestnený, dá sa povedať, priamo u pláže, takže to vyžite pre deti nielen z futbalovej stránky, ale si myslím, že skvelý prázdninový moment pre každé decko. Takže veľmi radi vás pozývame, vaše deti teda na budúci ročník ako kempu a s Robertom niekedy zvažujeme, že by sme možno skúsili aj zimu, ale to by sme potrebovali asi vedieť aj nejaké odozvy od vás, či by tam bol nejaký záujem a zvažili by sme urobiť možno aj časom nejaký kemp v nejakých zimných mesiacoch, kedy tam počasie príjemne celkom dovoluje športovať. Takže ešte neviem, keď ešte niekto z chlapcov něco dodá. Jasně, Jirka, může chceš tak ještě jednou dobrý den. Já jenom v rychlosti zaměřím se na dvě věci, které si myslím, že tady ještě nezazněly. A ta první je čistě ten tréninkový proces z hlediska zkušeností, který my jako trenéři těm klukům můžeme předat, nebo který třeba získali i s těma zápasama, jak říkal Eddie, s AC Milan nebo s Turínem. A vlastně myslím si, že kdo jede na kemp do Itálie, tak vždycky odjede s nějakou fotbalovou zkušeností navíc. Kde vlastně třeba, když vidíme, že někdo v té mladší skupince těch hráčů by teoreticky mohl mít na to trénovat s tou starší skupinkou hráčů, tak ho tam zkusíme doplnit, nejdřív třeba do nějaký čistě přihrávkový cvičení bez nějakých extra soubojů. Když vidíme, že obstává v těch přihrávkách, můžeme ho zkusit i třeba do hry nějaký 3x3, 4x4 a vlastně myslím si, že tohleto může ty kluky posouvat a z hlediska těch starších hráčů, tak vlastně i my trenéři se často zapojíme do toho tréninkového procesu, kde vlastně se je snažíme tak trochu navnadit do toho dospělého fotbalu nebo i třeba toho dorosteneckého, jak to probíhá vlastně, jak to funguje, na co by se měli připravit, na co by si měli dát pozor, aby pak třeba z těch žákovských kategorií najednou těch dorosteneckých nebo třeba přímo i chlapských
nebyli úplně překvapený. A druhá věc, v krátkosti čistě jenom musím pozitivně ocenit určitě stravu, která je velice pestrá a nevzpomínám si, že by někdo někdy tam naříkal, že má hlad nebo něco takového. To jídlo je kvalitní, je vidět, že je to dělaný pro sportovce, pro ty, kdo jsou v tom areálu, takže ohledně stravy se taky určitě není čeho bát a je to součást prostě toho kvalitního areálu. Takže takhle za mě. Super chlapci, myslím, že všetko spomenuli, všetko dôležité. Je tam samozrejme x ďalších vecí, ktoré by sme mohli ešte doplniť, ale to by sme tu museli ešte ďalšiu hodinu, dve sedieť. Ale myslím si, že v krátkosti asi takto nejak. Veľmi super dotaz bol, ale respektíve doplnok od Jirky, že my tréneri sa aktívne zapájame do tréningu. Je to tak, pretože už od toho prvého roka sme si to chceli zažiť na vlastnej koži. To znamená, že my ako tréneri, konkrétne ja a Jirka, sme sa do každého tréningu zapojili, aby sme cítili vlastne tú záťaž na vlastnom tele a mohli tak úplne presne na mieru naordinovať ten športový program tým hráčom, kde vlastne sme, ako hovoril Ivan, máme tam vlastne dva fotbalové tréningy po hodine a pol, to máte 3 hodiny fotbalu za deň. A plus máme tam ten doplnkový šport, buď beach volejbal, alebo posilovňa, alebo plávanie v bazéne. A každý tento tréning sme absolvovali. A musím povedať osobne, že je to fakt náročný, fyzicky náročný kemp. Ale ako hovoril Jirka, tak si odniesie ten hráč z toho veľkú skúsenosť, pretože feedbacky máme také, že my samozrejme komunikujeme s tými hráčmi aj s tými rodičmi aj po kempe. A fakt prakticky všetci nám hovorili, že majú enormnú formu po tej Itálii a že potom vlastne oni naskakujú v tých kluboch do tej prípravy a oni vlastne už prídu pripravení do tej prípravy a keď uvidia keď ten tréner daný v tom klube uvidí toho hráča, ktorý prišiel po Itálii, tak hovorí, že wow, že fyzicky našlapaný, technicky, jo, a plus ešte má také veci, ktoré získal nejakou skúsenosťou a to potom predáva v tom klube. Takže za nás asi toľko k tomu. Ďalšia vec, vlastne čo Edy spomínal, že tam domluvil nejaký priateľský zápas. Je to tak, teraz toto leto sme vlastne hrali mladší skupinka z AC Milan, starší skupinka z AC Torino, kde sme sa s tými staršími zapojili aj my tréneri. A bol tam aj ten Real Madrid, ten nevyšiel z nejakých interných záležitostí, ale vždycky, keď tam je nejaký klub na sústredení alebo na kempe, tak sa snažíme nejakým spôsobom vykomunikovať s tými danými trénermi, čo sú tam k dispozícii nejaký priateľský zápas. A myslím si, že to je veľká pridaná hodnota k tomu kempu, pretože tí chlapci ako boli natešení, že hrali proti AC Milan, ako sa vyhecovali, tak to bolo fakt krásne sledovať a sú z toho fotky, videá, proste je to fakt zážitok na celý život. Takže budeme veľmi radi, keď sa zúčastníte aj vy kempu v Itálii. Samozrejme organizujeme aj ďalšie kempy v Prahe, budeme organizovať aj v Alpách, riešime to, takže športujte s nami a my sa na vás budeme tešiť s trénerským tímom. Vidíme sa na kempe. Dovidenia. Majte sa pekne.